Tak jo, zase nazdar všichni, vítejte u další epizody našeho multiplayeru. Tak jo, zdravím tvoje YouTube kali a je to tvoje. A já zdravím aj tvoj YouTube a vítam všetkých pri tomto dieli, pri piatom. A dnešné plány, aspoň moje, Industrial Craft. A nechám ti slovo. Moje plány jsou skoro stejný, akorát, že já udělám teda MFEčko a později pak i jeden aspoň solární panel, ať máme trošičku energie z jiného zdroje než generátoru. Tak já teraz jdem robiť nějaké elektronické obvody, aspoň jeden. Ale neurobím ho, lebo nemám redstone pri sebe. Ako inak? A jdu na to, na rubber. Dobre. Mám 19 kusov potom, keby si potreboval nutne. Když tak to šoupni do extraktoru pak. Ale ako už mám jo. Jo, tam ten. No to určitě zužitkuju. Jop. Tak macerátor už skoro mám hotový, len už to poukladám. Tak ako to má ísť? Keď sa nezmýlim v recepte. A nezmýlil som sa. Ešte tie glass fiber cably. Postačí zatiaľ 6 alebo 8, alebo koľko sa to robia. Mělo by. O 12 ich bude mať. Na začiatku. Jo, dobrý. To je určite dosť zatím, i když nevím, jak to pak bude na povrch. Kolik budem potrebovať. Asi 6 alebo koľko je tam výška. Jo. Počkaj, tuto je 4 a ešte 3. 3 nebo 2 to máme. Protože když já odkopu to, chodník, tak pod chodníkem jsou už ty briky, takže možná jsme jenom 2. Jo. Wow, to je dobré, to světlo, i když odkopeš blok od něho, tak bude stále postavené. Paráda. Tak, já jdu dělat nějaký ty bibliokraftiácký držátka, ať máme na ty itemy nějaký. Jo, a keď máš nějaký kol, tak mi můžeš hodit. A hned to bude, jenom najdu bibliokraft. Jo. Už mám. Potom tam už macerovat. A jo, ten je tady, pojď sem, já ti dám půl staku asi. Nebo jo, pojď žebřík aspoň. Můj, tvoj. Tvůj. Máš to pod ním. Je, tak. Budím to hned macerovat. Jo. A ta šialená rýchlosť macerovania. Len budeme potrebovať trošku viacej kolu na energiu, pretože už skončí o chvíľočku. Jo, tak ja ti hodím ďalší plus tak. Jop. Zase pod žebříkem. Taká. Máš to tam. Jop. Nejaké aspoň po 3 hodím do tých Steam Engineov. Jo. Po 5 napríklad. O, oh, nesu držák na nástroje. O, oh, gratulujem. Kde ho položíš? Tady bych to viděl, asi to někam dát. Tady? Jo. Tak co tam půjde? Aha. Tohle tam půjde. Tohle tam půjde, dívej, jak to trčí ven ta ruka, to je počkej. Divný. Počkej. Jo, ještě, na tu ruku? Ještě 3 tap. Lol. Vypadá to fakt zajímavě. Normálně tam pak klikni. Nebudeš tak pak osvětluj. Zatím nepotřebuji, kolik to má energiu. 14 tisíc. Tady dřevěná sekira. No, kopu rudy budeme mať. A Refinedar on se prepaluje. Už 10 máme kusů. Yep. Já jdu teda dělat to MFEčko. A já jdem urobit další stroj, jo. Vyber si pece alebo kompresor. Kompresor asi radši. Pece tady máme, ať už vanilácký. Taky ty normální. Takže kompresor na to potřebujeme 6x stone, machine block a circuit tuším, pokud se nemluvím. Smooth stone by měl být u mě v baráku, myslím. Jdem tam. Tohle, tak. A keď to nebude, tak si po prípade prepálim, no. To nebude problém. Jo. A měl by tam být. Nie tu. Neblbý. Ani v jedné ale té čestce. Ale našiel. Tam toho je. Aj glowstone tu máš.
Ten timer, ty 3 sekundy, to je vražda. Nevidím ho tu. A jo, no není. Divný. Ne. Tak ideme kde u mňa tam prepáliť to. Jo. Ty väzničenia tam majú nejakú party? Jo, oni tady kalej v tom baráku naproti. Oni kalej úplne všude. Nikdy kalej v mým baráku, niekdy tady naproti. Tak dáme sa k ním niekedy. Môžem. Nebo hledaj tady tohohle, co máme tady zazdenýho. No jo. Tak toho tak skoro nenajdu. A už mám nejaký iron, čiže aj iron dvere môžeme robiť o chvíľočku. Paráda. Do tvýho baráku nelezú. A do mýho furt. Lebo vedia, že tam ja bývam. Majú strach. Ale ani tu ten stone nevidím, sakra. Oniž tak. Ideme si prepáliť nejaký. V MFEčku je dvojnásobne izolovaný zlatý kabel, že jo? Jo. Nemáme dole crafting? Aha, máme. Som sa zľakol. Ja proste nemám rád ten battery box proste. Podľa mňa to je úplne zbytečný. Už mám MFEčko hotový. Super. Tak ale keď ho tam položíš, tak najprv treba low voltage transformer. Jo, jo, však ho budu dělat. Ale teraz nem robiť, keď treba. Mám pri sebe materiál, tak môžem robiť. Jo, tak ho prdni tam. Jop, drevo len potrebujem. Jo, jak je na tomto uhlí? Tak počkej, ja ti hodím dřevo. Stoj, stoj, stoj. Ty máš plus tak půl mýho. Polovicu staku. No, půl k půlky staku, to je tak akorát. Dobre, ak chceš, môžeš mi hodiť aj MFEčko. To je tady už, na svým mieste. Aha. Tak len teraz nasmerovať sa, dobre. Ja to robím po svojom. Jojo. To svetlo tam je dobrý, jo. Aha, tak neurobím. Co skúšiš teďka? Tak, nechcem ho tačať. Jo, no. Dobre som ho dal. Ať stačí len ti tam dať ten jeden kosek a máš to hotový. Jo, i když ten generátor tady vlastně vůbec být nemusí. Ano, ten může být v pohodě nad MFčkom alebo vedla. No, tak já ho pak zlikviduju. Jo, a ale... tam kompresor například. Jo, to se bude hodit. Klidně tam můžeme dát i obyčejný crafting table, aby to vlastně nebylo napojený dvakrát ze zadu a i ze spodu. Jo. I když to stejně ničemu nevadí. Jo, mám tvůj písek mimochodem. Si o, nechaj. Nechci, mám ještě nějaké 4 staky alebo 3. Jo, o, kolda, skradu. Kradu. Super. Jdeš ještě raz? Jdu na ten solární panel. Jo, když jak jsme na tom tady s tím, ze vším. Tak já už mám hotový aj kompresor. Tak ještě nemám, až teraz. Jo, teď se jde zpracovávat iron ve velkým. Jo. OK, kompresor je nabitý. Protíká nám střecha, víš o tom? Lebo tu je nad tým voda. No práve. Není pěkný. Pokud sa tu nebudeme kúpať. Tyjo, ty grektekácky zařízení sú krutý, když je namočíš, tak normálne spôsobí, že to okolo začne hořet a podobne, nebo bouchnú. To je hrozný, co s tím udělali. To som ešte nezažil a ani nechcem. Tam nesmíš je vystavit vodě, nesmíš je vystavit ohni a podobně, nesmíš je vykopat ničím jiným než tým, vrenčem. Počuji, je kolkouk idu do forestráckých motorů. Je to možný. Tak radši ich tam dám. Idu? Idu, super. Tak, takže je dost dlho. Jo, já jdu dělat ten solár teda jeden. Dobre. Ja som z mojej plány na dnes zrobil, čiže ja už mám voľno. Pak si stoupneš... Po prípade ma využívaj. Jo, pak si zaparkuješ na to místo, kde je ta díra. No, počkej, jo. Stoupni si tam, kde vedú ty kabely nahoru. A ať je môžu vykopat. Díru.
Jseš Tak tam, já jsem jo. se bugol, já jsem se bugol. Tak to je v háji, to je přesně pod stromem do prčic. Ah! Jsi fakt nemusel. Aha. To jsi fakt jako pomohl do prčic normálně, ty jsi fakt... Tak počkej, já jdu home. Je support, nebo no, můžeš No tak jít. čekej, pak si hrej. Nemusel z něj podkopat. To nám moc Strom nepomohlo. Po případě. Tak. Máme refined iron? Mám nějaký při sebe. Potřebuji 8 aspoň, ne, spíš 9 teda. Mám jeden. Tak to je fakt úžasný. A nějaký by se mal prepálovat ještě. A, ah, Zdenal se připojil. Ano, ještě 35, 36 jich tu dokupy. Jo. Teď čekám, že leftne hru, protože jestli bydlí u Víťu, tak mu to spadne. Po každou tu máme Snake a Zdenal. Jo, jo. A, ah, vidíš to. A já ho Tak ten nemůžu... strom jde preč. Sakra, já ho nemůžu deopnout, já nemám OPčko. On má OP? Jo, on má. To Aha. je ještě jediný člověk, komu jsem to nezebral, protože nebyl online. Teď se mě nechce jít do konzole. No, vidíš to. Jednoduše. No, děkuju, pokud se deopne. No vykopal jsem ten strom preč, že máme tu čistý výhľad. Ten smile. To není smile. To je mávání. No, no ale ako, tak jsem prostě myslel. A jak si to kopíruješ, vieš o tom? Nekopíruju, to je z Ívka. Jedno. Tak nič. To zná každý, co hrál Lívko. Tak já jsem to nehrál, no. Ty jsi říkal, že máš rabr, že jo? Ano, už je tu v čestce, diamantový. Fakt? Jo, a ty jsi tam na vrchu, já jsem tě hledal, kde tady jsi, protože je to otevřený. Ty tam levituješ nad tím. Já jsem byl na čestce. No ne, jsi na peci. Teda na peci, no. Kým mě nepodvedeš. Tak. Polovica dílu za nami. Jo, jo, to stihnem. Zatěl hovor, co mám robiť. Já se nudím už. Něco si vymyslí. Klidně si udělej challenge a udělej druhý solární panel, budeme jich měl víc aspoň. Dobře. Refined iron si vem dole v Takže čistce. Ultimate hybrid, hej, mám robiť. I ten advance by se hodil, ale to je drahý jak něco, kvůli tomu novému Irradiant Reinforced Plateu, to je šílený. No jo. Sunarium part, glowstone a dvě UU hmoty, to asi tak hrozný není, no. Ježiši Kriste. Myslím, že Ani stack ten a půl. Ultimate hybrid by nebyl zlý. Já myslím prý stack a půl. Uránia je na ně potřeba. Myslíš? Iridium Iron Plate. Iridium... Počkej, který myslíš? Oh. Ten úplně vpravo, ten Ultimate Hybrid Solar Panel. Aha. No. Já jsem si měl na něho autocrafting, kdo byl na serveri, kde hrál. Já jdu dělat baterku. Víš? No, potřebujem 40 jich. Dobre, dám vyrobit, počkám 2 minuty, vyrobené. Lol. Uchádza nám energia. Fakt? Už došlo uhlí? Jo. Ano. Špatný. A ty máš refined iron nějaký? Aha, už jsem našel, už mi je třeba. Jo, tam je ho hodně právě ještě. Dobrá, jsem cca polovicu zněl. Ty zase zvykradl to sklo, že jo? Sklo... Jo, ne, už ho mám. Už ho mám. Další chytnutý, přesně. Aký další chytnutý, alebo? Na ten book. Na... A aký book? Na tu s tou pipou, jak tam ESO Aha. položil tu pipu a on to zhodila. Tak Ale ty právě. Máš rubber? A 20, jo, pojď sem.
A počkej, ještě ti hodím kabely, dívej, tady máš kabely, tu máš na tu Super. baterku. Máš fiber kabely? Fiber cable jeden. Že tady Ale stál nesu... strom. Bol. Někdy. Tak nemusíš mě dávat kabel, ty jsi to udělal stejně vysoký, takže to je akorát, to uděláme Já vím. zapuštěný. Takže, čo tam na to všetko potrebujeme? Generátor. Dobre. Ale to by som najprv musel mať materiál pri sebe. První solár už je na místě. Super. Já robím další. Se jdu podívat, jak jsme na tom s energií přísunem. To nemá nárok stačit, navíc je noc. Ten hybrid by se hodil víc, no, ten je lepší. No jo. Já už pomalečku mám další solár. Jo. Já to tady Už když tak mám. trochu přestavím. Já na OK. tom FEčku hodím ten generátor, jo? Dobré. Já si tu teraz klikám, určitě už většině lidem vybuchla hlava od toho klikania. A tady hodím crafting table, ať to nevypadá. Já jdu zkusit vycraftit ten stůl z toho bibliokraftu. To mě zajímá. Solár mám hotový. Chtělem Fakt? Jsem dal. Paráda. Tak běž venkem ho položit tam vedle, tam je akorát na toto nachystaný už. Jo. Jo, do té díry neskákej. Do akej. Blbě se z ní leze. Já vím, jsem tam skočil. Jo, Zdenal je taky v háji chudák, takže to pak musím opravit. Jak jsme na tom s časem? Ještě počkaj, pozrím se přesnější na to. Teraz je to přibližně 18. minuta. Jo. Počkej, 18? Ano, ty 18. krása, tak to je hustý. Wow. Ne, co mě kradeš? To je krajší. Žádný takový. Počkej, když tam dám kabel, tak to neukážu. Počkej, sleduj tohle. O, tam, daj stav, tam to jde stavět. Ty jsi to zničil. Prepač. Tu, aby viděl na stolik, ani tomu nedopraješ. To je cool. Jako s tom slabým město, kablestonu. Tak, to je bombastický tohle. Jop. Ty jo, ale zničit taky nechce jít. To dát tady ty stoly a ty ne, kraviny. Ne, on mi utěkl. Utěkl mi ten villager. Cože? Utěkl mi a máme tu zombíkov. Troch zombíkov tu máme z sakra. Ale dost hardcore sú. Ježiši, co to sakra. A ještě zabijají villagerov. Já mám Myslá, meč, který za chvilku skončí. What the fuck? Umlátím rukou. No ano. Ale jo, dost jich přežilo. Jo. Když dáme tu veľa dveří, věš, a hneď to bude. Jo. A kde vidíš nějakých živých? Já zatím žádného. Tam vzadu. Na jihu. Aha. Ale ten utěkol. Kdo? Mal papír, papír na prvej. Tak jsem neměl pustit. Nevyšlo. Tak jsem chcel, aby to bylo pekné, ale utěkol. No, no, ale jsme přišli. Ještě jsem ani neodkopal cobblestone a už utěkal cez dvere. Ale nebo se ho najdem. Najdem ho. No, jo, no. Možno. Tak mám kopu věcí, které hodím do tej diamantové čestky. Například Cold Dust. Máme tady pigmena. Máme tady pigmena z nedru dole. Nevadí, pokiaľ není úplně vonku. No, zabijem ho. Máme nějakou vlnu? Obarvenou, ideálně.
Mala by byť. A kde je? Hore niekde. Ja už ji mám. Nejakých 12 kusov alebo koľko, dve farby tam má byť. No, soláry stíhajú nabíjať. Ty chodí to po dvoch EUčkách. Paráda. Tedy tak, si máš čas, tak ešte môžeš udelať PC elektrickú. Materiál by ešte bol. Takže môžem sa dať do toho challenge. Kaprk sa musím zobrať. Neviem, prečo nevyužívam to, že stačí len držať tlačítko. To je ono, to je najlepší funkcia, ktorá to umí. Ale ja to nevyužívam. Nemám dôvod. Ešte ďalší postak Ironu dám, hej, prepalovať za Refined. Jo. Takže, počkaj, čo tam treba? Iron Furnace, Circuit a dvakrát Redstone. A mám hotovú pec. A hore som nechal kábelom. Tak to je brutálny. Si sa tam zrovna moc dvakrát nesedí. No. Videl si to? No. Mohlo by to je lepšie. OK, pec hotová. Paráda. Už to začína nejak vypadať tady. Jo. Ja tam dodám minimum stone, jo, do tej otvírací bedničky. OK. Víš, jak ho otvírať, že jo? Takže industriálové stroje hotové všetky. Ešte ich potom upgradovať. Wow, sa trošku buguje. Aha, ani ups, tam nechce držať. Ups, som si ho vyhodil. Ako sa toto zatvára? Počkej. Shift a pravý tlačítko. Aha. A musíš rukou, ne itemem. To je dobrý, to je... Stiskněte červené tlačítko. Stiskl som. To je na případnou se. Co ještě můžeme stihnout udělat? Tak... Co stihneš urobit za 8 minut? Ne, nevím, ještě dost věcí. Ale jaký? Dost věcí. Tak jdeme dělat Thermal Expansion. Chybí nám třeba Magma Crucible, Liquid Transposer a tady ty dvě věci. Co si bereš ty? Magma Crucible a Transposer? Počkej, pozrieme sa, čo jenom jedno, treba. Ja si beru Magma Crucible. Dobre. Na Transposer treba to servo a tak, ne? Nie. Dobre. To je vlastne všech. Ja jdu dělat netherbriky, vím, že sme nenašli netherforta, takže si jedeme udělat. Kompresory. No, to je práve dobrý. Ale to myslím, že je 4, takže mám zhruba na jednu jenom. A machine frame som viac neurobil? Počkej, co to je ta elektrická pec, se mi nějak divně zobrazila? Vidíš tu elektrickou pec normálně? Já jdem pozrieť. No, ano. Fakt, já ji vidím jenom jako, řekl bych mu FEčko. Album machine block. To je taky možný. Tak potom si dá relok. Ale jo, to pak už bude vidět v další epizodě dobře. Jo. Tak. Já beru nedrak na přepálení. Zlato, všetko by se mal mať. Jo, tak 3 kousky jsou potřeba na jeden netherbrick. 3? Ne 4? No, jenom 3. Zajímavé. Pak už je to jenom jednoduchý. Jo. A už budem mať hotový Liquid Transposer. Už mám hotový. Jo. Potom ho len napojiť.
čo ešte také tam môžem urobiť, napríklad Induction Smelter. Jo, ten Neviem, či se na bude ňo taky treba. hodit určitě. Na ňo treba Invar. Jo, ty jsi ukradl zlato, že jo, poslední hádám. Dve kusy tu spolu ešte. Fakt, tak to je paráda. Jo, dobrý. Jsem myslel, že už nemáme. Ale nemáme invar a nechce mi teraz macerovať ho zvlášť Jo. nikel a iron. Invar je složitý, no. Dvakrát iron a jedenkrát Nikl. nikel. A nikl máme, díky bohu teda. Jop. Si A nám čo nám musí tam ešte nechat. chýba? Ešte počkaj. Ešte niečo nám tam chýba. Dve stroje nám chýbajú teraz. Fakt, ale Induction vesměs smelter. to hlavní máme. Sawmill. Tyjo, to je hrozný furt líst nahoru a dolů. Tak já preto craftím tu dole. Se tam pak musím taky odstěhovat. Dobrá, rozmacerujeme aj nikel, to je jedno. Urobíme invar, keď to bude rýchle. Ale asi nie, lebo nám kol dochádza. Nemáš nejaké uhlie? No a tady je asi stack, myslím, zhruba. A nemáš hodiť pol staku dole? Počkej, já teďka craftím. Čakám. Jo, takže Lenže to ne... invar sa nám nepodá urobiť. Já nemám kopr. Mám. Pojď dole. Ale ne, já jsem ho jakože neměl v inventáři. Počkej, hážu ti stack dolů, jo, teda. Dobré. Stack uhlí letí dolů, teď těch 62, teda není to plný stack. A stačí taky 5 kusky, aby som Jo, mám magma dal do toho. crucible. Mám to, mám to. Super. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. No. Jo, transpouzer dám vstup z levé strany. OK. A potom ještě to třeba napojit. Zadu alebo z dola? Ze sporu, ze sporu. OK. Až potom co rozkopeš celou stěnu. Transpouzru dám i výstup nahoru. Kdyby se to náhodou používalo. Dobrý. A za 2 minuty stíháme ještě urobiť. Tak jenom položka byly, klidně to může být kratší. Dobre, no tak ako ešte chcem ten urobiť invar. Yep. A tamto. Ale máme zlato? Nemáme, čiže... No, aj tak neurobíme. Aspoň ten invar, no, urobím. Nič viac. Inak mám 8 zlatých kabelů, kdybys někdy potřeboval, ale to víš. Zlaté kabely nepotrebujem, teraz potrebujem hlavne zlato. Hej, já pak asi udělám ještě jedno. Reception coil a machine frame. Jo, já pak udělám jedno MFEčko. Hele, máme 23 000 energie. Pekne. Pred chvíľkou tam 16 000 bolo. Paráda. Ty solární panely sice dávají za nic a taky zase je už noc. No tak poteší každý. Přesně tak. Ten, každé účko. Potřebujeme začít pumpovat lávu. Potřebujeme energii. Jo. Tak invar dusty už mám nějaké. Jo. Já si hodím len do pece. Připojil jsi stroje nebo ještě ne? Ještě ne. Aha, se divím, proč tam nic nepřibývá. A máš když tak ty pipy, nebo mám hodně pro ně skočit? Truhle. Jo, a víš, co jsme chtěli před koncem epizody jít? Ano, takže tam to bude lutej. Skočíme tam, počkej, já nesu ty dobré. Pipy. Já ale ještě urobím invar poslední. Takže invaru bude asi stack. Približne. Nie. To máme v ďalšom dieli. Ale asi najprv vyprázdni inventár. WTF si bugnutý v zemi, mi to aspoň ukazuje. Aha. Nie, ty si urobil hlubšiu dieru asi. Jo, ja som blbý. Vidím tvoje meno predo mnou. Zbyli nám... No, nejenom jedna pipa nám zbyla. Co? Noc je práve. To chceš ísť tam v noci? To vážne? B challenge, zase to proběhneme. Počkej, já skočím dolů pro tu ruku a to tam osvětlím na dálku. Len já už tam idem. Už tam skočím. To je blbý. A creeper, zombík. Když bouchneš, je to tvoje chyba. Ne, ale vybuchl zombík a dal mi zhnité meso. Vybuchl zombík? Skeleton, spider.
No, vďaka Creeperovi. Teď sleduj, teď se zde nás zase odpojí. Alebo ne? No, to chvilku trvá. Ty kráso, tady je to samé zombie, Enderman, ty jo, Skeleton. No já se jich tu snažím zabít. Nemazli se s nima, proběhni to, sakra. Tady je svítící nějaký ten zombák. Sakra. A to je angry zombie, no tak na to kašlem. Otoč to zpátky. Necháme sakra. To na příště. Sakra, sakra, sakra. Tady je celá armáda angry zombíku. A za mnou běží jich dost, ale za tebou. Víš co, dáme tady obsidianový pressure plate tady před tohle. Já jsem skočil do ty vody. Ať můžeme, tak to já máš. Já jsem spadl do ty vody. To máš ještě challenge normálně teďka, tref se do těch dveří, jo, tak hodné. Ale, bože, to je toto. Držím tě otevřený. Trafil jsem se. Jo. Musím stromy skopat. Dobré. Já tam udělám střechu propojenou, ať to nemusíme hrotit. Jem. Tak se mi trošku doplňá životy. Zatím se rozlučtý, jdem vyťažit ty stromy ještě. Jo. Já tady propojím toto, ať to není pro... ať tady furt není toto. Tak já se loučím, ode mě to je všechno. A znáte to, hrajte Minecraft, mějte se fajn a prostě jenom už je čau. Tak já se s vámi loučím. Čauko, všetci. Ďakujem, že jste si pozreli tento díl. A určitě dajte palec hore. Jo, musíte, souhlasím. Je to povinné. Přesně tak. Tak. Albo ne, radši tam nejdem. Teraz tak, jo. Se majte. Čauko.